Zdravím, já jsem Delek, vítejte u dalšího videa, ve kterém vysvětlím základní principy barbarismu. Pravidla, podle kterých se budeme řídit jako barbaři a který všichni barbaři musí dodržovat. Když je nebudete dodržovat, přestanete být barbarem, stanete zase běžným člověkem. Hlavním tady pravidlem barbarismu, tím nejdůležitějším je, že jediným způsobem, jak se stát barbarem, je vítězstvím ve férovém boji v aréně. Musí to být na život a na smrt, oba bojující musí mít stejnou výzbroj, musí mít zbraně pro boj zblízka, protože boj zblízka mnohem víc testuje fyzickou zdatnost, jako je síla, výdrž, rychlost, obratnost, zdraví, agresivita. Když máte zbraně na dálku, tak můžete po sobě začít pálit a prostě shodou náhod toho druhého zasáhnout, i když to je nějak úplně chromý, že jo? V boji zblízka je ta šance taky nějaká, ale mnohem menší. Takže proto máme rádi zbraně na blízko. Navíc zbraně na blízko jsou mnohem zábavnější na sledování, že jo, než prostě střílej z nějakých krytů dva týpci. A férovost je zajištěna dál tím, že se bojující neliší moc váhou, jejich rozdíl tělesných hmotností může být maximálně 3 kg a rozdíl věku maximálně 3 roky, protože mladí lidi jsou lepší než staří, fyzicky ve všech ohledech, takže to musíme zohlednit. Pak bod číslo 2 je náš důraz na čest, pravdu, svobodu, demokracii a zábavu. Čest je nezbytná, odlišujeme se s ní od lidí. Lidi ty prostě neustále nakecávají, celá lidská existence je založená na lžích, ekonomika je lež, náboženství jsou lži, solidarita, rovnost, všechno jsou to prostě kidy. Na Ukrajině je to teďka výborně vidět, protože kdo je chudej nebo nemá kontakty, tak toho pošlou chcípnout do zákopu a kdo je bohatý, ten se může vykoupit. Kdo je ženská, ženský pošlou do bezpečí, chlapi pošlou do masomlenku. Prostě rovnost, úžasná, to je jako prostě solidarita neuvěřitelná. Prostě když dojde na lámání chleba, tak ty, co nejsou moc sympatický lidem u moci, tak budou poslaný chcípnout. Proto se můžete spolehnout jen sami na sebe, zvlášť pokud nemáte nějak zvlášť úžasný sociální status. Dál se spoléháme na pravdu, protože jak už jsem taky milionkrát říkal, když víte pravdu, tak ji můžete použít jako odrazový můstek k tomu, abyste se někam posunuli. Když žijete ve lži, tak jste furt zaseklí na jednom místě. Vždycky příklad je třeba náboženství, kdy prostě si furt říkáte, že po smrti to bude lepší a kašlete na svůj současný život. Svoboda, to se taky extrémně odlišujeme od lidí. Svoboda je schopnost činit rozhodnutí bez vlivu okolí, což jako lidi absolutně nemůžeme. Barbarismu bude svoboda extrémní. Bude na úkor lidí, protože je k čertu slib. Demokracie, to je taky rozhodně nežijeme. Žijeme v republice, což je taková trošku lepší diktatura. Rozdíl mezi diktaturou a republikou je, že v republice máte těch diktátorů několik stovek. Diktatuře nebo autokracie je jen jeden, ale ve výsledku to vyjde na stejno, protože ten diktátor taky nevládne sám, má kolem sebe své pomocníky, to jsou prakticky, ve výsledku to bude taky zase několik set lidí. V republice tam si sice ty své diktátory volíme, ale jinak žádný vliv nemáme. Demokracie by byla vláda lidu, žádný vliv na nic nemáme, tak jaká pak demokracie? Tam je do toho, kdo mi vládne, to. Pro mě to vyjde na stejno. Já chci vládnout sám a já sám rozhodovat o zákonech. Ne, abych si najal na to někoho prostředníka. Já nepotřebuju prostě někoho, kdo mi vytíral prdel. Já si dokážu za sebe dělat sám vlastní rozhodnutí. No a pak je tu samozřejmě zábava. V moderní společnosti ta společnost je jenom o práci, až do konce života. Celý život ztrácíme v práci a naše zábava stojí za hovnou plný, jako nějaký falešný digitální výmysly nebo propagandistický filmy, cenzurovaný internet, to je jako zábava úplně skvělá, no. Bez toho se úplně bez problémů obejdu, jak to klidně všechno je spáleno na popelem, je to úplně fuk. Třetím důležitým bodem barbarismu, kterým se všichni barbaři musí řídit, je snaha o záchranu světa, protože všichni vědí, že lidstvo svojí činností směřuje svět do záhuby a děláme to protože tady nebudeme, až k té záhubě dojde, prostě tu záhubu outsourcujeme na budoucí generace, drancujeme planetu, neustále se mění klima, mikroplasty a podobné hrůzy, takže je otázka času, než to tady zničíme, barbarismus to zastaví, barbaři se stanou strážci planety a budou jí bránit před lidskou zkázou.
Dosáhneme to tím, že 50% veškerého území vyhradíme pro divočinu. Tam nebude nikdo smět vstoupit. Kromě barbarů a ještě budou muset mít rozložitelné vybavení, takže žádný, já nevím, použděvy z mikrovláken, prostě dostanete, já nevím, prostě nějaký snadno rozložitelný, nějaký železný meče nebo něco takového a nějaký lněný oblečení, v tom si tam běžte a dělejte tam, co chcete, protože nemůžete způsobit žádnou větší škodu. Lidem tam vstup úplně zakážeme, možná vězně tam pošlem, protože pak bychom tam mohli barbary posílat a ty by tam mohli hantit, navíc toho zábavu. No a lidi budeme koncentrovat v megaměstech, což budou jakoby gigantický metropole, představte si jako Prahu, poměry k České republice, a přidružené oblasti, průmyslový a zemědělský, ty zaberou zbylých 50%. Mělo by to stačit, těch 50%, který vyhradíme pro přírodu, protože příroda má samoregulační funkci, takže by měla stíhat odbourávat škodliviny a podobně. Když by to nestačilo, můžeme to zvýšit ten poměr až na 70% pro přírodu vůči 30% ku civilizaci, ale 50% už by mohlo stačit. To uděláme s veškerými územím, který barbaři budou ovládat. Na moři to uděláme asi podobně. No. Půlku necháme ležet ladem a půlku budeme lovit. Tam budeme lovit ryby a podobně. Prostě jde o to, aby se příroda stíhala regenerovat a zpamatovat z našeho řádění průběžně. A ne, aby to prostě tady šlo takhle z kopce, jo? A bylo to jasně viditelný. Dál omezíme výrobu látek s příliš dlouhým poločasem rozpadu. Poločas rozpadu je doba, za kterou se rozpadne 50% množství určitý látky. Aby se rozpadla prakticky celá ta látka, tak je to obvykle 10násobek času, takže látky, co budou mít delší poločas rozpadu než řekněme 100 let, tak ty asi úplně zakážeme jak čertu s těma. Když to bude mít negativní dopad na ekonomiku, tak jedině dobře, protože ekonomika je zdrojem znečištění a destrukce planety. Nám jde o záchranu světa mnohem víc než o osobní pohodlí. K čertu s osobní pohodlí. Je nám to ukradený. A poslední bod barbarismu je, že náš finanční systém bude založený na drahých kovech místo na falešných penězích, jako je to v dnešní době. Je to férovější, protože drahý kovy mají průmyslový využití, zlato se používá ve všech konektorech v počítačích. Jsou pokovaný zlatem, aby tam nedocházelo ke korozi. Stříbro se taky dá použít. Ostatní kovy, když budou dost cenný a nebudou korodovat, tak je můžeme užít taky. Tím se přijde zase korupci a podvodům, ke kterým dochází dneska, kde si vláda tiskne prachy z ničeho a všechny nás tak zotročuje a způsobuje extrémní inflaci. Takže tohle jsou 4 pravidla barbarismu. Nic dalšího tam není. Budeme mít systém zákonů, který si demokraticky odhlasujeme, ale když nějaký zákon porušíte, tak to vlastně vyústí spíš v pokutu, než nějaký drastický tresty. Pokud jste teda barbar, no lidi budeme trestat přísně, protože k čertu s ním. Tak jo, to je pro teď všechno a čau u dalšího videa.